Ahojky, zdravím všechny současné i nastávající maminky. Opět vás vítám na našem blogu Mimulo. A tématem dnešního videjka jsou kojenecké košilky, které vypadají takto. A už naše babičky je používaly a jsou určitě základem výbavičky každého miminka už od narození. A jsou velmi měkké a příjemné při nošení. A můžete je použít třeba místo triček nebo bodíček, nebo i třeba jako tenčí kabátek. A velkou a největší výhodou, bych řekla, je u košilek to, že se velice jednoduše oblékají i svlékají. Takže oceníte to třeba na začátku, když ještě nemáte tolik zkušeností a třeba se bojíte, abyste miminku neublížili, když ho oblékáte, tak u košilek určitě nemusíte nic přetahovat přes hlavičku, takže je to opravdu velmi jednoduché. Některé košilky mají takovou vychytávku a to tu, že rukávky vlastně na konci se dají takhle krásně ohrnout vlastně přes a ten ohrnutý rukávek potom zabrání vlastně poškrábání dětskýma nechtíkama a udrží ručičky miminka v teple. Kojenecké košilky z naší nabídky můžeme rozdělit třeba podle druhu zapínání. Tadyhle ta košilka se dá třeba zapnout a rozepnout na druky, na cvočky, jak takhle na ramínku, tak i u bříška. A pak tady máme košilku, která je třeba jenom na jednu šňůrku, takhle vzadu, což lehce rozvážete, zavážete. A nebo pak může být kombinace obojího, kdy třeba na začátku rozepnete cvoček nahoře i u bříška a potom uvnitř je takhle tkanička, která vlastně bez pod to miminko netlačí, neškrábe. Jak vidíte, tak u nás najdete košilky v neutrálních barvičkách. Pokud třeba nevíte, co se vám ještě narodí, tak můžete zvolit něco takhle jemnějšího, třeba s hafíkem. A pokud už víte, nebo je prcek na světě, tak můžete experimentovat třeba s barvičkama a vzorama. Takže typicky holčičí košilka s volánkem, růžová s krásnou výšivkou. Nebo potom jemnější verze, bílá s potiskem sloníků. A určitě máme verze i pro kluky, takže třeba takhle krásná, šedivá s modrou a nášivkou botičky. Máme košilky s potiskem zase, a nebo pak můžete zvolit výšivku, vyšitý obrázek. A znovu upozorňuji, pokud vybíráte takovouhle košilku, tak se podívejte z té rubové strany, aby i ta výšivka byla hezky jemně podšitá, aby vaše miminko neškrábala. A pokud můžete, zase doporučuji 100% bavlnu jako materiál, protože pro svoji prodyšnost a savost je určitě nejpříjemnější a k dětský pokožce nejjemnější, nikde neškrábe a nevyvolává žádný alergický reakce. Takže ode mě je to pro dnešek všecko. Pokud máte nějaké dotazy, tak pište na info@mimulo.cz a těším se na vás v dalším videjku. Mějte se krásně a ahoj!